na nohách, šprajcu tam tu ruku, no, levou si nastartuju a jak jsem tady, tak dám ruku. Tak, levačka nastat a převažuju se. Zatlačuji dole a já jdu. Levá dopředu, tečka. Levá ruka na zem, pravá noha dopředu, jste v takovým jako jo? Levá noha jde dovnitř. Pozor, teď už se dostávám do takové pozice, odkud jdu přímo šup, hop.